Krása Vysokých Tatír láka návštěvníků v každom ročnom období. Tisícky turistov z európskych i zámorských krajín tu nájdu všetko potrebné pre príjemný oddych a rekreáciu. Aj náročnější, ktorí milujú zimné športy, si tu prídu na svoje. Někdy je však v Tatrách proměnné počasí. Za zlých povětrnostních podmínek províhal i 9. ročník Velké ceny Slovenska. Těžká viditelnost na 1800 metrů dlouhé slalomové trati, která měla 40 branek, byla příčinou několika pádů. Rakušan Hermann Schartner byl velkým favoritem závodu. Jel však velmi opatrně a tak skončil až na 25. místě. Náš Anton Šoltý z Kežmarku projel odvážnou jízdou a pěkným stylem trať za 1 minutu 19,5 vteřiny. Tímto vítězstvím získal titul mistra republiky a současně i Velkou cenu Slovenska.